Tímto projektem jsem souhlasila, protože mi přišla nabídka od Agory a s Agorou jsem měla dobrou zkušenost z předchozích let a protože se mi líbilo, že studenti jsou v tom projektu aktivní, získají nové zkušenosti a tak dále a protože jsem učitelka výtvarné výchovy a název toho projektu je kreativní vzdělávání, tak mi to přišlo jako úplně skvělá volba. Agora je nezisková organizace, která vznikla za tím cílem, aby propojovala radnice s občany daných měst nebo vesnic. My se snažíme mladé lidi motivovat k tomu, aby byli aktivními občany. A být aktivní občan neznamená jenom chodit k volbám nebo občas zajít na nějakou demonstraci, ale může se i ovlivňovat veřejný prostor. S naší skupinou se věnujeme zkrášlování zdi v okolí naší školy, protože chceme mít hezčí příchod do školy, aby to nebylo smutný a šedivý. Udělali jsme si návrhy na čtvrtky, vystoupili jsme s nima na ulici a ptali jsme se kolem jdoucích, co si o návrhu myslí a bylo velice přínosné, že nám k tomu říkali jako dodatky, které by tam ještě doplnili. Tamhle ta šedá zeď vzadu, tak to bychom vlastně chtěli namalovat nějak, aby to bylo veselější. Tak bych se chtěla zeptat, co si myslíte o tom návrhu. Určitě je dobře, že ji oživíte. Jo, docela se mi to líbí, že tam jsou různý žánry, jako že každý si, nebo pokud si má ten, kdo půjde kolem, že ho vybrat, která je ta jeho cesta. To je baňka, no, jako baňka, chemie, no. Baňka, chemie, takže bych tam možná dala víc, jakoby, co ještě reprezentuje ty vaše lekce. Jo, dobře. Určitě to uděláte pěkně a jestli se vám líbí tenhle ten návrh, tak já jsem pro. Realizace našeho projektu byl běh na dlouhou trať. Potřebovali jsme upravit povrch zdi, takže s pomocí našeho školníka Ládi jsme upravili povrch a potom jsme ho společně nabílili, aby jsme měli kvalitní podklad pro tvorbu našich výtvarných výtvorů. Tady v Sedlčanech děláme společně zeď, která je u školy, takže je to street artový projekt, protože na ní neděláme grafity, neděláme na ní písmo, ale malujeme na ní obrázky. No, ale jsi moc daleko. Jo? Jo. Tady to je tak, že takhle máš jakoby velký ten rozpráš, jako airbrush, jo? A čím jsi blíž, tak tím máš... Ostřejší, jo, nebo potom máš různý trysky, já mám příště různý trysky, ale teď je jenom jako základ spresný, že děláš jenom jakoby čáry. Že nám jde o hezké jakoby rozpráš. No, teď. Pojď, neboj. No, super. Máš pocit, že se ti ucpává tryska, tak mi dáš tohle. Nebo točíš ten spray a jakoby takhle z ní jde jenom vzduch. Tím to vlastně vyčistíš. Jo, pojďte někdo další. Já se snažím, aby moje práce se studenty byla co nejvíc participativní. To znamená, abych já to za ně nevymýšlela, ale aby přímo oni se na tom podíleli a abych tu největší část zodpovědnosti nechala na nich. Tak zeď byla opravdu ošklivá, šedivá, hrbolatá a přiváděla ke škole negativní postoj. My jsme se rozhodli to převést do pozitivního a takového veselého duchu, kdy budeme dělat grafity jako masterpiece, kde bude název školy, budeme tam mít sportovce, protože naše škola je velice sportovně založená a pak tam budeme mít různé chemické a vzdělávací prvky. Naším úkolem bylo vybrat si místo ve veřejném prostoru, abychom ho nějak vylepšili. Takže naše skupinka si vybrala místo u mastníku, je to zároveň u autobusového nádraží a my se snažíme ho vylepšit, protože je to místo, které je už staré a zanedbané. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jestli mluvím s panem Pejšou. Dobrý den. Já jsem zástupce ze studentů gymnázia v Sedlčanech a v rámci jednoho projektu se snažíme zkrášlit okolí, ve kterém se pohybujeme.
A chtěli jsme se zeptat, jestli jste majitelem pozemku kolem mastníka u fotbalového hřiště. Ano, mám tam nějaký pozemek. Náš plán je obrousit a nalakovat lavičky a obnovit ceduly s mapou, která je tam. A prostě jsme... To není moje, to musíte na město. A vy jste říkal, že je to váš pozemek? Pozemek je můj, ale ten mobiliář, který tam je, není můj, ten je městský. Města se dočem. Dobře, ale a vám by nevadilo, když bychom chtěli se pohybovat po vašem pozemku? Ne, to by mi nevadilo. My bychom tady potřebovali poradu, scháníme barvu na takovéhle lavičky. Tak jestli bys nám něco doporučila. Určitě, tak chcete krycí barvu nebo lazuru? Dobrý den, já jsem zastupce studentů gymnázia v Sedlčanech a v rámci jednoho projektu se snažíme zkrašlit okolí, ve kterém se pohybujeme. A náš plán je zkrašlit místo okolí, okolo mastníka a chtěli jsme se zeptat, jestli můžeme obrousit a nalakovat lavičky, co tam jsou a obnovit ceduly s mapou. Jak to máte v plánu? No, mysleli jsme, že obrousíme to, ten starý nátěr a použijeme novou barvu, ale v podobných barvách. Jo, tak jo, tak aby se to tam nějak jako netlouklo, že aby to nebyla jako růžová nebo tak. Ne, to určitě ne. Ok, myslím si, že tohle to úplně v pohodě, jenom to radši ještě projednám, jo? Dobře, děkuju. Super, díky. Naschledanou. Zatím, naschledanou. Mně se líbí, když se studenti dostanou do kontaktu se zajímavými osobnostmi, uvidí jejich práci, uvidí jejich vlastně profesionální zapálení a může to pro ně znamenat vliv na jejich další budoucí studium nebo další povolání. A taky se mi na tom líbí, že aktivně přistupují k tomu, že se něco mění a že se na tom podílejí oni a že víceméně od začátku do konce musí všechno vyřídit na úřadech a s námi projednat a tak dále.